Jak poslouchá pejsek svého pána si mohli vyzkoušet účastníci karlovarského setkání s názvem Dog Cup. Přes 70 zájemců prověřila trať se stanovišti, kde na ně čekaly nejrůznější úkoly. Asi největší akce na Karlovarsku pro běžné majitele psů se uskutečnila v sobotu 13. června u obce Mírová. Druhý ročník soutěže prověřil jak čtyřnohé miláčky, tak jejich majitele. Dog Cup je závod pro všechny pejskaře z Karlovarského kraje. I pro ty, co s pejskem vůbec nic nedělají, ty úkoly jsou vlastně dělané tak, aby je každý pejsek pochopil, aby si to ty lidi užili. A je to trasa 10 kilometrů. Na každém kilometru, nebo na každém skoro kilometru, je stanoviště. A na tom stanovišti ten páníček s tím pejskem musí udělat nějaký úkol. Buď splní, nebo nesplní. Není to jenom o pejskovi, protože tam vlastně plní úkoly i páničci, takže i když pejsek úplně stávkuje, tak to nevadí, protože páníček to může dohnat. Zájem o akci byl velký. Dneska máme 75 účastníků, s tím, že máme počasí úplně nádherný, až na ty pejsky moc, protože je opravdu vedro a těch 10 kilometrů je docela dost na tady to počasí, ale všichni zatím zvládají, já jsem se byla podívat na trase a jde jim to dobře, jsou šikovní. Akce se kromě jednotlivců se svými pejsky účastnily i celé rodiny, pro které byla trasa zároveň výletem. Hned na prvním z celkem 8 stanovišť čekal úkol, se kterým mají někteří domácí mazlíci velký problém. My jsme to pomenovali ulička pokušení. Je tam koberec, na kterém jsou různé pamlsky, třeba párky, maso, cokoliv, prostě co ten pejsek má rád, míčky, plyšáky. A ten pejsek vlastně se musí přivolat, aniž by se zastavil na té dece. Takže když to udělá, aniž by se zastavil, tak má plný počet bodů. Když se zastaví nebo začuchá, tak už se mu tam snižují body. Těmně, pojď těmně. A nikomu ten koberec nelíbí. Do soutěže získala organizátorka ceny od sponzorů a majitelům pejsků přišli vhod. Pro vítěze tady máme úplně nádherné ceny od našich sponzorů, takže těch cen je opravdu hodně. Máme velký poháry, máme tam různé vouchery a poukázky, granulky, medaile, je toho hodně. Akce vlastně vznikla z nedostatku příležitostí. Já jsem si pořizovala svého pejska a tady v Karlovarském kraji není vůbec nic pro pejskaře. Tady se vůbec nic neděje, tady nemůžete jít někam na normální oříšky jádu nebo nějaký takovýhle závod. Tyto Karlovarsko na to prostě není. Takže jsem to chtěla změnit, takže jsem se založila spolek Venčír na Karlovy Vary a tady budu nějaký zázemí pro to, abych mohla pro ty pejskaře tady něco dělat. Takže pořádám oříšky jády, pořádám závod do kap, pořádáme to hodně.